Firmy neustále hledají nové klienty, ale přitom ignorují peníze, které už dávno mají. Největší peníze totiž leží ve vašich follow-upech, respektive v těch, které jste ještě nevyužili. Většina obchodů se neuzavře na první kontakt. Většina obchodů potřebuje péči. Musíte se o toho klienta starat, musíte možná několikrát mu zavolat, několikrát se sejít, ale firmy, vaši obchodníci, nevolají zpět. Nepracují se zákazníky, které mají v databázi. Nepečují o zákazníka, nejsou u něho. Ale jenom čekají, až se zákazník ozve. A pak obchodník přijde a s klidnou duší řekne, klient asi neměl zájem. Obchod nevyšel. 80% firem vůbec neumí pracovat s databází, urgovat klienta, pracovat s klientem, ozvat se mu a dotáhnout obchod. A pak tvrdí, nejsou lídy, nemáme odkud brát klienty. Ne, ale to není pravda. Jenom neumí využít ty, co už mají. Nedokážou penetrovat svou zákaznickou databázi, svoje lídy, které možná drahocenně zaplatili, možná dlouho hledali a sbírali. Nejvíc peněz bývá v kontaktech, které už jednou projevili zájem. Nebo v kontaktech, u kterých už jste jednou byli, který i vy sami už jste jednou oslovili. Ale bohužel ten obchod se nedotáhnul. Možná jste zákazníka v ten moment zachytli ne zrovna v dobrou dobu. Možná řešil nějaké svoje problémy a ten obchod nevyšel. Ale to přeci neznamená, že o týden, o měsíc později ten zákazník nemá zájem ten obchod uzavřít. Ale ozve se mu někdo? Pracuje reálně s tím zákazníkem dál někdo? Představ si, že máš 100 poptávek měsíčně. Uzavřeš jich 20. To znamená, že 80 si ztratil. A teď otázka, kolik z těch 80 šlo zachránit? Buď si jistý, že 20 až 30% z těch 80 neuzavřených zakázek šlo rozhodně uzavřít jiným způsobem. A to jsou 100 000 až miliony korun ročně. A většina firem to vůbec neřeší. Řekne si, ano, Paretovo pravidlo, 20 zakázek ze 100 je úplně v pořádku. Ale proč nechali ležet těch 80? Proč nechali 80 lidí, 80 zakázek bez vašeho produktu nebo bez vaší služby? Co si myslíte, že s těma 80 zákazníkama, které vy jste nechali, udělá konkurence? Ano, ona je sebere. Není to škoda? A to je jeden z velkých problémů, kde firmám utíkají peníze. A proč se to děje? Protože nemáte proces. Protože nemáte kontrolu nad obchodem. Protože reálně nepracujete s follow-upy a reálně nepracujete s databází zákazníků, které máte. A jen přidáváte další a další marketing. Rvete peníze do toho, abyste rostli. Zlevňujete produkty nebo služby, ale přitom stačí jenom využít to, co už vám leží u nohou. Tohle je ta nejdražší chyba ve vaší firmě. A jakou si myslíte, že máte konverzi vy? Využíváte opravdu celou svoji databázi leadů? Nebo se spokojíte jenom s 20 zákazníky ze 100? Jak to máte vy? Pro další informace o tom, jak správně nastavit procesy a jak ze stagnující firmy udělat firmu profitabilní, mě neváhej sledovat.